Hello, my friends, jdete zpátky u hry Dexter. Minule se skončili přesně zde, v Baronově paláci, a jak vidíte, máme tady okamžitě docela drsný souboj. Ano, takže Dexter okamžitě chce zmizet odtud, takže náš úkol je jenom jediný, a to utéct ven. Jak už Dexter se tady nelíbí, že tady na ně všechno střílí a tak, což mi se teda nelíbí taky, protože tady je velký potenciál k tomu, že umřeme. A já rozhodně nemám místa, kde je velký potenciál, že umřeme, jak už to asi nikdo. Ale já pevně doufám, že to Dexter společně s námi zvládne. Když vůbec nevím, kudy mám jít. Počkejte, abych si myslím, měl přepnout z toho sonického spray na spray normální. Tady máme spoustu vajíček, které si sebereme. Prdu, ale velké množství, ale pravděpodobně tady to vůbec nemáme jít. Takže to byl asi jenom nějaký bonus. Takže vůbec nevím, kudy mám jít. Pravděpodobně já si musím přes ty hrozivé vystřelovače. A taky bodláky a taky přes lasery. Může tohle být ještě horší? Pravděpodobně ne. OK, v pohodě. Očekám tady nějakou zradu, tady očekám nějakou velkou zradu. Ale žádná nepřichází, vajíčko rozhodně není zrada, co třeba tudy? Tady to vypadá hodně nebezpečně. Tady to očekám už určitě nějakou zradu a pozor, máme tady našeho starého známého, už dlouho jsem tě neviděl, takže se ho zeptáme, jak se má tady tím sprejem. Já protože dostal z toho epileptický záchvat, že jsme se ho zeptali, jak se mám. A bohužel nám upad balíček naší záchrany. Což je opravdu super, pozor, další vystřelovač. A pozor, on se k nám vrátil, nás má rád. Samozřejmě. My se neobjedeme bez balíčku záchrany a balíček záchrany se neobjede bez nás, to je tradiční symbióza nás a paličku záchrany. Takže zničíme dalších pár hadů. Se pěkné místo, pojďte se na to, tady opravdu to má pořádně vychytané, tady ten velký skleník. To je opravdu velice profesionální, protože je opravdu velice vášnivý zahradník. Minul jsem prostřední vajíčko, nevadí, nebudu to nějak řešit, tohle byla velice profesionálně spuštěná bomba. Ale ubývá mi tím spray, ale to nevadí, protože tady je jeho velké množství. Další lasery, naprosto skvělý. Ale já bych řekl, že se bez nich dokážu obejít. Dobře, hra si myslí, že se bez nich nedokážu obejít. Jak se to myslí? Já myslím stále, že se bez nich dokážu obejít. To byl nějaký odolnej, ne? Potřebujeme opět tady plamen. I přesto to bylo docela těsně. Ale nebudem říct, že to bylo těsně nebo ne. Prostě jsme zatím. A to nám musí stačit. Ty mě nebudeš kousat. Nebo ti já se žehnu, což se stejně stalo. Ano, samozřejmě, další pasti, samozřejmě čím víc pastí, tím lépe, si asi tady baron myslí, to je asi jeho filozofie. Ok, takže tady my si musíme podlézt, co si tak nějak pamatuju z té doby, co jsem to hrál, což už je docela dávno, ale víte, že si to pořád pamatuju. Je to naprosto neuvěřitelné, ale pamatuju si to. A hlavně si myslím, že už se pomalu, ale jistě dostáváme ke konci hry. Teda nevím to až tak úplně jistě, ale myslím, že to opravdu už nás čeká buď jedna nebo dvě lokace a prostě jsme na konci. A prostě s Dexem se musíme rozloučit. A asi místo něj nic nahazovat nebudu. Možná Little Big Planet bych mohl dát místo Dextra. Ty mě přes ten kousek nebo mě zabiješ a to rozhodně nechceš, abys mě zabil. Počkej. Ne, nech mě. Děkuju, to opakuj, máme docela dost málo životů. Stačí jeden zásah a jsme naprosto totálně v koncích. Což není úplně ideální situace pro nás, já doufám, že si s tou situací dokážu poradit. Všem ale si s ní neporadím, když tady bude víc tady těch škorpionů, s tím si opravdu také neporadím, takže na M zapal je, vyskoč! Roztoč se, zamačně víc, vyskoč, uhni! Výborně, nevýborně. Ok, posunul nás to docela daleko. Teda jako ne, že by nás to posunulo na úplný začátek mapy, ale přece jenom, by byl mnohem radši, kdyby jsme byli mnohem blíž, než je tady to. Říkám, co jsem se žil i chlupy, ale nevím, nebudeme se extra ptát, protože ten je tady v zápalu boje s dalšími škorpiony. A úplně doufám, že ten se s nimi poradí, no. Poradil se s nimi, ale bohužel utrpěl přeci jenom jeden zásah. Nevyvaroval se toho. Ale já myslím, že Dexter je tak silný, že to přežije. Vezmeme si tady ty vajíčka, které jsme si předtím nevzali, nevezmeme si je, protože očividně Dexter neumí vyletět dostatečně vysoko na to, aby se bral. Výborně. Teď už to vypadá mnohem lépe než předtím. Ano, tak teďkon ho naprosto zničíme. Co děláš, Dexter? No. Nechal prostě udělat nějaké pořádné kombo, protože jenom takhle mlátil pomalu. S
stačil by jedno, dvě komba a byl by naprosto totálně zlikvidován. Takže tady bude asi docela zajímavá pasáž, už to vidím. Ok, jak tohle chceme udělat? Pravděpodobně si zapneme samozřejmě náš plamenomet. Přeletíme to. A tomu tomu škorpionovi pěkně rozsekneme všechny části jeho těla. Tak, tady jsou vejčka, ty si už si asi vezmu, protože tady na ně mám klid a mám na ně také spoustu pokusů. První pokus byl neúspěšný. Druhý pokus byl taky neúspěšný, protože se neumím očividně dostat ani na ty knížky tady. Už, výborně, další tři vajíčka, tady žádná nejsou. Myslel jsem, že tady budou další, ale bohužel dneska ne. Hra nám to dneska zamítla. Ok, tohle bylo opravdu hodně zajímavé. To bude ještě víc zajímavější než to předtím, výborně, ale bude to výborně, běž, výborně. Takže začínáme tady mít trošku problémy, začínáme tady mít pohybující se lasery. Baron si opravdu dokáže své místo, svůj dům dobře ochránit, má teda opravdu docela pořádný dům. Vlastně to je i palác, takže se nemůžeme divit, že to je velké, protože paláce většinou nebývají malé. Už jste někdy viděli malý palác? Ok, počkej, co dělá? Ok, takže tady ty mají nějaké speciální schopnosti, které mě naprosto deklasují. Ale dobrý, já mám také speciální schopnosti, kterými se naprosto zdeklasoval je, i když mi to ubralo prakticky všechen můj spray. Tady asi můžeme pod něj. Ale tady je dost spreje, aby jsme si zase nabili. Nasupuji na dalších škorpionech, pozor, tady ten má zase to elektrické. Na ně pozor, ten je velice zrádný. Ne tak zrádný jako bedny, ale přeci jenom je zrádný. Kudy mám se krají, tak tam přeskočit. Asi někde přes ten stůl bych řekl, že by to mohlo jít. Protože zatím se mi nenabízí žádné jiné racionálnější řešení, tohle bude velice akční. Leď to dáš, dobrý, v pohodě, v pohodě, v pohodě. Jako největší páně jsme to dokázali. Stále pokračujeme tady v pohybu přes tuhletu knihovnu, která je poměrně velká. Opravdu má tady spoustu svazků knih. Zajímal by mě, co na nich všech je, co to je všechno za knížky a hlavně jestli je vůbec čte, protože to nemůže nikdy přečíst ani za jeho 40 let života. Nevím, jestli mu je zrovna 40, ale nemůže to v životě prostě přečíst. A mám dobrou otázku, kudy sakra mám jít teď. No, to je asi dobrá otázka, asi si kladete společně se mnou. A já už jsem na ní přišel. A vy asi taky. Ok, tohle bude hodně... Au. To trochu bolelo. Já předpokládám, mě to nějak zvlášť nebolelo, ale tak extra pravděpodobně ano. Teď vůbec nevím, kde jsem. Absolutně netuším, kde se teďko nacházím. Počkat, takže tady pod to. A... Jo, počkej, tady jsme mluvili o tom, jak je to velká knihovna, který má spoustu zasků knihy, jo, už přesně někde jsme. Ale už jsem se zase chytil, takže nejsme až tak daleko. Tak škorpioni, přeleď to. Tohle musí mít nějaký jiný řešení, protože já myslím, že to je nějaký zvláštní. To vůbec nejde přeletět. Nebo jsem až tak špatný hráč, že to nedokážu přeletět a řekl bych, že pravděpodobnější je určitě ta druhá možnost. Ale snad to nějak dokážu. Protože zatím tady nevidím žádný jiný způsob, jak se přes to dostat. Takže nejprve se poradíme tady s těmi škorpionama, což nebude sebe menší problém pro našeho odvážného Dextra. A teď co tak zjít to přes ten lustr? Bude to možné nebo ne? To je otázka, kterou se dozvíme na ní odpověď v pár desítek vteřinách. Ale pravděpodobně to vypadá, že to asi nepůjde a že to fakt bude asi v tom, že to fakt nějak nedokážu. Teď už to musí jít. Ano. Výborně. Výborně, Dexter. Výborně, jsme venku z knihovny. A jsme v jakési aréně. Kdo ví, co nás tady čeká. Pravděpodobně další brouci, jako já opravdu ani nic jiného nečekám. Nebo že nás tady nečekalo vůbec nic. Tomu si zase nechce věřit. Ale vypadá to, že tentokrát to bude pravda. Jasně, víc ostnů. Proč sakra mám tady tenhle ten sonický výbuch, nevím. Předneme si ho pořádat, tohle to by nedopadlo dobře, kdybych tam do toho naletěl. To by asi nedopadlo dobře. Už jste viděli, jak by to dopadlo předtím. Tak případně by to dopadlo i teď, ale já se tam nějak nemůžu vyletět. Dobrý, tohle to už musí jít přes to, výborně. Výborně, samozřejmě víc tady těch zalézačů. Nějak se s vámi ani nechci zvlášť zdržovat.
Zabil jsem oba dva nebo jenom jednoho, že jo? Jo. Vylez, tak. Tak, výborně. Na těchto těch jsem ještě nikdy double kill asi nedal. A asi ho ani nikdy nedám. Hele, ty. To je úplně jiný příběh, ale ty jsi ten největší hajzl, který tady neexistuje. Ale dobrý. Ještě jednou by nás zasáhl a už by jsme byli mrtví. A tohle není dobrý, protože nemáme prakticky žádný spray. Tamhle je hned zatím. Mám jenom jeden pokus. Pojď, Dextre. Výborně, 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 dokázal to. V pohodě. Překonali jsme to. A teď kudy? Asi tady tudy, protože tamhle není vůbec nic, tam je nějaká slepá ulička. Už tady zase. Už tady zase tady ten velký. Honem, honem, honem. A, to byl nějaký lehký. Byl to fakt ten velký? Nemám vůbec zdání. To je proč máme jakési deja vu tady. Pozor, další z těchto brouků. No tak, je to nějaké jednoduché, vzpomínám si, že byly mnohem těžší překonat. Ale no tak zase tady elektroškorpioni. A stále že žijou a už stačí. Pozor, tady ještě ten velký brouk, tohle bude velice akční. Dělej, spal je, zapal je, vyskoč. Nestihl vyskočit. Jaká to škoda. To se vůbec nevím, kde jsme, protože tady to všechno vypadá stejně a už vím, kde jsme přesně. Jsme zde, ano. S tebou už se nemám čas zdržovat. Ano, možná bych se s ním měl zdržovat, pak bych se možná vyvoral takovýchto absolutních chyb, které vůbec nejsou nutné. Ale věřte tomu, vy mě znáte, vy víte, že se mi to stává pořád. Prakticky každý video se musí stát nějaká velká chyba, která mě určitě poznamená na zbytek videa, že mi budou všichni nadávat, jak to vůbec neumím. A je to pravda, dělej, uhni mu. A uteč, nezdržuj se s ním, uteč, běž. Tady je další, uteč, sešehni ho, uteč, vyskoč, přeběhni, vyskoč. Výborně, běž, nezastavuj se, tady je další. Je to čím dál tím horší, dámy a pánové, absolutně se teďkon musím vyvarovat všemu. Tady tudy nemůžu jít, tady je slepá ulička, ještě jenom mě zasáhne a já jsem mrtvej. Dělej, Dextre, utíkej, bacha ostny. Já jsem ti řekl, bacha ostny. Dextre bohužel neposlouchal a právě proto zhynul naprosto děsivou smrtí. Ale lidi se mě ani nedotk, to se nemůže počítat. Nevadí, radši jim utečeme, protože mi to přijde jako to nejlepší řešení, než se tady s nima nějak patlat. Protože to vypadá, že když se s nima budu patlat, tak to nedopadne vůbec dobře pro Dextra. Jak mě může tady tudy zasáhnout, to prostě není možný. Teď tam vůbec nezasahuje. Tady uhně bacha, teď se elektrifikuje. Dobrý, hele, uhli jsme elektrifikaci. Podruhé jsme uhnikli elektrifikaci, těli Dextre, utíkej. Ne, bacha. OK, běž. Bacha ostny. Teď už si dával bacha. Pane bože. Těli přeletě... Tohle bylo akční, tohle bylo tak akční. Ale přežili jsme. Přežili jsme a dostáváme se do další obrovské lokace. Bacha, nemůžu se tady kochat, bohužel. Tady ty střílny nechí, abych se tady kochal tou krásou. Ok, tady to vypadá už bezpečněji. No tak dobře, beru to zpátky všechno. Tady už musí být někde východ. Tohle vypadá jako východisko. Tohle vypadá jako východ. Ovšem, to, co vypadá jako východ, vždycky nemusí být východ, samozřejmě. Ale to je pozor, tak toho, to je epické. Objevili jsme trezor. Objevili jsme trezor, není to východ, je to něco mnohem lepšího. Je to obrovský trezor. Aspoň si Dextre tady může něco vzít. Ne, tady jsou takových peněz. Tady jsou nějaké peníze pod nějakou ranou vrstvou. Dobře, nelez do ochranné vrstvy, poučení číslo 1. Ale pozor, je to v bednách samozřejmě a my víme, že tomu nemůžeme věřit. Bedny jsou prostě tak zrádné, že to prostě nemůžete jen tak se pokusit něco vzít z bedny, aniž byste si byli naprosto jistí, že se vám nic nestane. Protože vždycky se vám může něco stát, když něco chcete vzít z bedny. Jde jenom o to, jak se zrovna bedna cítí. Tady je absolutně slepá ulička. Kudy mám jít? To je, oč tu běží. Počkej, neklouzej! Tohle bylo těsně. Tohle to už mi nikdy nedělí, Dextře. Nebo uvidíš. Aha, asi tady tudy, to by možná to nejideálnější řešení. A teďkon tady máme docela akční pasáž. Pohybující se bedny. Doufám, že bedny nenařídí tady těm strojům, aby nás pustili na tu ochrannou vrstvu.
protože věřím tomu, že jsou to bedny schopné. Ale pacient typa, že bedny dnes nejsou až tak zrádné, že bednám můžeme věřit, vypl se mi monitor tu nejnevhodnější dobu. A přesně tohle se stává, když se to děje. Přesně tohle se stává, takže bohužel musíme to udělat znovu. Ale ne, kdyby na mě ta bedna počkala. Nebo kdyby ten monitor počkal tak 2 vteřiny, tak už by se to nestalo, ale ne. On se prostě musí vypnout zrovna v tu chvíli, kdy to je pro mě nejméně vhodné. Protože on prostě cítí. Pozor, tohle je špatný. Výborně, Dextře, výborně. Opět si mě nesklamal. Když opět, možná tak poprvé si mě dneska nesklamal. Určitě si mě víckrát zklamal, než nesklamal. Ale teď už se dostaneme za tuhle tu první pasáž. A vzhůru do druhé pasáže. Kde je ještě víc beden, což je ještě horší. Protože tahle ta pasáž je jenom celá víc skorumpovaná. Ale tady máme žeton, který si vezmu. V tom myslím, že žádná bedna nezabrání. Ne, nezabrání. OK, a teďkon, asi musíme vyletět sem. Ne, to vypadá, že jenom pro vajíčko. Takže tady tudy nemáme vyletět, takže zkusíme vyletět sem. Ne, tohle to jenom... Proč to tady vůbec je? To vůbec nebylo potřebné, tady dávat tam tu bednu. Co třeba tady tudy, můžeme to prorazit? Budu to brát jako ne. OK. Pravděpodobně to musíme nějak otevřít. Ale kudy máme jít? Počkat, podíváme se, rozhlédneme se. Musíme se opět dostat asi nahoru. Ale hlavní problém samozřejmě zůstává v tom, jak se dostaneme nahoru. Ale nebojte se, já to nějak vyřeším. Možná. Počkat, jak jsme se dostali předtím nahoru? My jsme se tam dostali tudy, že jo? Jo. Aha, ale my se už vejš nedostaneme tady odsud. Takže zrada. No a každopádně se seberu tady to vajíčko, v tom je opět nic nezabrání. Když už jsme tady, že jo, tak proč se ho taky nevzít? Počkat, tady tudy, tady to vypadá, tohle vypadá dobře, tady vypadá jako docela dobrá část. A teď kudy? Dobře, moc daleko jsme se teda nedostali, myslím jsem teda, že se dostaneme mnohem dál. Jako tam? No ale stejně, to jsme se zase zasekli. Aha, co třeba tam? No, prosím. A pak, že to nepůjde. Já viděl, že se tady tudy někudy musí dál dostat nahoru. Teď musíme tam, přes tady tu pohybující se bednu. Takže doufám, že zrovna nebude chtít nás nějak zradit. Dobrý, zatím nás nechce nějak zradit. A teď kudy? A tamhle. Výborně. To je nějak daleko tamto, to se mi nějak nezdá. No, ale tady nic jiného není, hele. Tohle to není moc dobré, jasně. Dextře, nedělej prosím tě stojky, Arči, se zkus dostat až tam dozadu. Jo, dobrý, tohle to půjde. A pozor, ano, tohle přesně jsem čekal, že se stane, jakmile vskočíme na nějakou z těch beden, protože jsou zrádné. Dark Echo is a dangerous toy you're playing with, Errol. This map of the prison shows 5 inmates who have been exposed to this disgusting Dark Echo. All have died save one. Your weapons program is a failure. Count Vega, you simply have no faith. This Jack person shows promise. The old hag Onan says he's special. What was that? Ah, bugs! I hate bugs. Everywhere these days. What was I saying? Oh yes, Light Echo is the key. If we can find the secret of the precursors, we... The secret is fear, and turning our warriors into weapons with Dark Echo. We'll need something powerful to defeat the Metalheads. It will be your downfall. These Echo freaks will not save us. Oh yeah. The roadmap to Jack. Nice going, little buddy. Give me a high claw. OK. Takže jsme se dostali opět někam dál. Ale já myslím, že jsme právě docela na limitu našeho partu. Takže já doufám, že se vám tento part líbil. Pokud tam dejte mu palec nahoru a prosím se sami loučím slovy hejpanit a bojíme se zase někdy u nějakého let's play, případně u jiného gameplay videa.